Ahoj, opět se vám Doktor Zec s dalším dílem ze hry Civilizace 6 a z našeho let's play za Aztéky. Jsme v míru, máme doufám mír, myslím, že jo, myslím, že jsme to minulý zvládli, jo, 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 dobrý, dobrý, dobrý. Obsadili jsme Barcelonu, což je fajn, konečně jsme získali přístup k Nitru. A ono, do, dobývání Madridu, já nevím, já myslím, že bychom ho možná i zvládli dobít... Respektive bychom to zvládli ve stylu přesunout tyhle dva katapulty sem a pak dál útočit. Držet se v úctíhodném dosahu od města, dokud nepřijedou obléhací stroje, možná jeden bychom dokonce stihli koupit nebo něco takového. Ale problém byl v tom, že nám samozřejmě tady hrozily revoluce. Kvůli minus amenities, takže to uvidíme, co s tím teďka udělá další kolo, vzhledem k tomu, že jsme už v míru. OK, skyty, já mi tady šíří islám, a to se mi teda skutečně nelíbí. Ano, ano, ano. OK, ono um, to znamená tedy jednu zásadní věc, a to, že tebe pošleme sem, protože tenhle inkvizitor se mi tady nelíbí. Tebe necháme na hranicích. Tebe bychom mohli... Hele, a co tebe? Na moři? Počkej, oni jsou spolu na moři, ale já nemůžu použít uh, tu inkvizici. Není to, nebo inkvizici, jak se to jmenuje. Mm, vždycky zapomenu. A není to náhodou použitelný pouze na zemi, nebo je pouze pokud válčíme? Ale přestaň... Proč mi to přesouvá? <laughs> uh. Těžko říct. Dobře, ale katapulty přesuneme. Hmm. Katapulty přesuneme. Tebe taky ale Hele, tebe přesuneme semhle. To by mělo zvednout trochu amenities. Teda, jestli to ještě máme. Já už si to zase nepamatuju, jestli mám... Jestli mám... Ty plus jedna amenities, když mám jednotku uvnitř sídla. No a tebe přesuneme tak někam. Hele, Bišky, co kdybychom tebe přesunuli sem lec? Ať. Ten nemůže jít sem. Super. Tady je zdec. Ale Brazil, Brazilec už se blíží k nitru. K druhému jedinému nitru, který tady je. My musíme hlavně začít makat na výzkumu. Výzkum to bude teďka esenciální. Stavíme někde nějaké distrikty. Tady stavím něco, že jo? Holisite. 19. Call, to už je takové. Hm. Co se mi dostaví a kde se mi co dostaví? Tady se mi dostaví tohle, tak tady budeme muset začít něco budovat. Ale tady zrovna už no, možná budeme moc podpořit. My nemáme ale populaci, bychom potřebovali na desítku. Můžu já ještě. tohohle joudu, tohohle joudy se zbavit. Tady je to celé zabrané, skýty a má ty ušky týry. To není hezké. Tak a my máme novou, nebo staronovou obchodní cestu. Ah. No my to pošleme zpátky zase, my potřebujeme podporovat takhle ty ty města, které tady jsou. A nebo tlakoplán, je 3-2, to je lepší, tlakoplán. A to je 13 kol, to je 13 kol. A to jsou, kam, kam pojela, kolik je, 4 kola. Pičkej, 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 4 kola a 13 kol, what the fuck. To je jako fakt, proč tak... Ne, sedm kol, na to jsem koukal. Tak skoko. Okej, okay, proč jsem koukal na text koko, to je tady. Sedm kol. Jo, ale text koko má tři. Jo, dobře, tlakoplán má jedna plus... Uh, plus jedna, plus dva, plus půl, Barcelona. Hmm, Barcelona. Hmm, Barcelona. Aha, ne, pošleme to zpátky. Uh, jasně, budeme, budeme repeatovat. Tak, budeme ripítovat. Ty sem, ty tady. Kolik máme populace? Tři, to je málo. OK, OK, OK. Počkej, komu to mi zapralo ty diamanty? Hlavně, že jsme zabírali poušť, jo. Opravujete, opravování, animace toho opravování je taková strašně vtipná si pamatuju, že poprvé, když vyšly úplně první obrázky a videa z Civilizace 6, tak všichni jako se zhrozili a uh, tak trochu nadávali, jako co to je sakra, to není civilizace, to je nějaká animovaná blbost pro děti a že to bude hrozně dětský a co si kdesi a no no, ono ve výsledku jako ani není a až na tu jedinou animaci toho opravování všechny ostatní animace tak nějak jako jsou v pohodě. Můžu zabít? Asi jo, můžu zabít. Ty přeskočíš kolo, ty se vrátíš, ty zůstáň, ty postav. Super. Tady zvolíme produkci. Tak, hele, amenities v pohodě, ale chtělo by to dále populaci, citizen slot, hele, housing, jídlo, ale nemáme, že nemáme jídlo. Máme jen plus jedna jídla. To je hrozné, plus jedna jídla. Aquadukt, a to je housing. Abych potřeboval něco, co mám podpoří jídlo. A já nic takového nemám. Mám, tady, hele, jak máme populaci. Nemáme, můžeme vzít odsaď, z tu. Máme farmu, to je farma jako. Máme dost housing. Máme na týdlo To znamená, tady musíme postavit farmu, to znamená, potřebujeme buildera. Tak jo. Dobře, dobře, dobře. Jak dlouho nám bude trvat tohle dvě kola? Jo, on to tady fakt rozšířil, ten islám, a to se mi nelíbil. Kde je ten parchant? Tady je misionář, jo. A už můžeme upgradovat na mušketýry. Ale, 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 ale. Hmm. Obchodní cesty tam přes naše území vedou, to se mi nechce líbit, ale upgradujeme na mušketýra. Fajn, klasický užky týři z 30. 30 letý války. Tak jo, tohle máme, kolik máme? Populace 3 zabraný, je tohle, tohle, tohle. Tady nic postavený není, že? Takže tady bychom mohli něco postavit. Jasně, tak pojď sem. Tady, ty tam zůstaň asi. Teoreticky asi nemusíš Tady bude kempovat tenhle, ten Parchant. A my si budu všechny upgradeovat teďka. Asi nebudu všechny upgradeovat teďka. Hlavně potřebu prachy spíš nechat na jiné jednotky. Možná ten katapult tady spíš přesuneme. Tenhle, ten katapult. Přesuneme spíš někam sem. A. Tady nemáme vůbec žádnou jednotku. Ty pojď sem. Tak. Dobře, dobře, dobře. Hele, tohle máme taky. Jo, to je hezký, to se mi líbí. Kdo uzavřel mír? Gorgo a Kongo. Minus sedm. Stále, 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 stále. Warveriness. Dobře, jak se to mám zbavit, toho Warveriness? Ok. To už mi ten povíš, co? poradče če. To už mi nepovíš, jak se toho mám zbavit. Ah, tady je kolik? Minus tři. Tady se to zpravuje? To možná časem asi to bude Vypadá, že by se to mohlo zpravovat. No a ještě jsem chtěl, teda prosím pěkně, na tohle parchanta. Já bych nejraději tady postavil a poštoval, to je 380, příští kolo, no. Že islám tady nesnesu. <laughs> Pouze zedismus. Pouze zedismus platí. My bychom taky mohli už jako se tak nějak posunout v té vědě někam. Jsme fakt zaostalí. Industriální éra, hele. Rifling se nám boostnulo. My musíme rychle uh, have two forts kill unit with night. To jsme nestihli, sakra. Dvě bombardy. My musíme tohle všechno ještě vyskoumat. Sakra, tohle, tohle... Ty bláho, to bude trvat. To možná upgradeneme uh, tohle z toho workshopy. Tři workshopy, Enlight Enlightenment Civic. Máme Humanismus teprve. Uh, humanismus, kde je Enlightenment? To je až tady. Ty 26 kol, jají, tři great people, to nehrozí. My a great people to tuhle hru nejde vůbec dohromady. Ale ale vůbec dohromady se mi nedaří. Já jsem uzamknutý tady na tom chudym jihu. Tak je to fakt blbé. OK. Já s tím nemůžu ani bojovat, že jo, vlastně v podstatě, když my nejsme ve válce. Já myslím, že můžu bojovat jako aspoň v tom smyslu, když jakože náboženský boj není v rámci... V rámci... Uh, války. Nemůžu. Evidentně nemůžu. Nebo nemůžu po, prostě pouze jenom na moři. Kde je ten islámský parchant? Tady. No, vylezeme s ním, uvidíme, jestli se něco změní. Naše ale náboženské vítězství teďka tak nějak jako dostalo na frak, protože katolíci, tohle je zadismus, teda katolíci, tak to se nám úplně nedaří. My budeme muset fakt ještě dobít teda to. To jak se tomu nedává. To španělsko. Za jak dlouho? 27 kol. 27 kol a budeme mít druhou univerzitu, což Hmm. Druhá univerzita nám pomůže v tomhle boostu Dvě bombardy. Daj se katapulty upgradeovat na bombardu. Jo, daj To je 500 zlatáků. Tím pádem se nám to upgrade ne A budeme mít tohle za 7 kol. Dobře, tak to uděláme. OK. Tak. Jedna, druhá, dobře, uh, to by nám tedy mělo, je to tak, je to tak, super, sedm uh, kol, super, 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 stále ale zbývá tohle, což bude blbé, protože tohle se za 27 kol, to bude trvat strašně dlouho. A uh, za tohle šmejda. Ty máš rozkazy svoje, ty můžeš zůstat klidně tady, ty máš rozkazy svoje. Kdo nemá svoje rozkazy? Ty nemáš svoje rozkazy. Ty tam zůstaň, prosím tě. Koukej na ty inkvizitory, jestli se hnou, tak je sekni. Že já na ně nemůžu, že jo? Nebo jako můžu, ale nic to, nic to nedělá. Tak teď nevím, jestli to nedělá, protože jsme na moři, nebo že jsme ve válce, protože... Mně přišlo, že já můžu s ním bojovat normálně, i když, jsem, i když jsem ve válce, i když nejsme ve válce. Tebe pošleme semhlec, protože tohle pošleme pryč. Jakou tady máme amenities? Nula, ale my nemáme housing. Jak to, že nemáme housing? To je hrozné. Dobrý, no. Co kdybychom teďka s Kongem? To by muset oběd. to neobědem, tady není kudy, no zkusíme to. Co kdybychom teďka s Kongem vyhlásili válku v Španělsku? Jde <laughs> to? Se půjdu, se půjdu podívat. Nebo z Brazílii, to bude snažší asi. Aha, okay. Hned jak budu mít nějaký misionáře, jak ti tam pošlu. Neboj se, neboj se. A máme, máme. Nemůžeme, můžeme. Sleep, ak se vyspí. Ak se vyspínky. kde je ten parchant? Ty jsi tady. Tak, produkce v hlavním městě, amenities, minus 2, Jak to klesá, tady je minus 7, tady si to furt držíte, hrozný. Tak, mně by se líbil meeting house, plus 6 fade, 2 plus plus 2 production, to by bylo hezký. Workshop by byl hezký určitě a... Co by bylo ještě tak pěkný? Pěkný by bylo nějaký housing, jenže jediný akvadukt můžu postavit zde, což je úplně na prd. Meeting house je asi nejhezčí tady v tomhle případě. Uh, určitě, protože to samé, co mi přidá tady, i když great engineer. Dáme tohle. Tak. A. Kongo. Jediný Tomyrys, jo. Okay. Pedro. Peťo Jediný to... Ne, počkej. Proč je to tak vokýko to malý? Proč to nezvětšej, když... To není pěkný. A tady už je to... Nic. Na. Ah. Hmm. Vyhlásíme přátelství s Gorgo. A víš to, trochu jsme si zabojovali a hnedka z nás chybí být přátelé. Tak, a, OK, s tebou nechci nic. Tam nic není. <těch> že bychom si to, že bychom si zaválčili Anglie. Jaký ty máš vztah Anglie se Španělskem? Ty máš dobrý vztah se Španělskem. Pedro, ty máš blbý vztah. Jasně, Kongo, ty máš dobrý s ním. Ale vy jste přátelé. Aha, tak to je docela blbé. Shit. OK. Jste taky na tom dobře. Vy jste ve válce, Gorgo. OK. Přemýšlím, si zaplatit 50... 50 zl. za ambasádu, ale jediný, co z toho dostaneme, že bude přátelštější, dostaneme přístup a bude odkryto hlavní město, což už máme, takže asi evidentně nepotřebujeme. Dobře, necháme to být. Musíme, musíme, musíme to postavit misionáře. What the fuck? Co, co se to tam... Co je to, to tohle s to, s tou bazukou tohle? Počkej, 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 pičky, počkej, pičky, počkej počkej, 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 počkej. Co to, to, to je toto? To. S tou bazukou já jsem tady, já tady ty je takovýho rytíře nějakýho. Ach jo. Uh, yep. Paráda. Uh. Co? Nechci distribuovat islám. Tyš, made, jeden nějaký normální, ukážu, slám. Já potřebuji podpořit ksoxixoxuksuko, takže tam pošleme tohlenc uh, jasně Tak. Co jste dělal Němec? Nic? Jo, a vlastně já tady nemám holisajt OK, tak tady. holisajt uh, Misionář a poštovní misionáře. Tak, dobře. A teď nevím, jestli jste to slyšeli, ale to byl zvuk, že se mi někdo přihlásil k odběru na YouTube kanálu, což je zvláštní, protože by to nemělo přehrávat, ale přehrává. Hm, tak, OK. <laughs> tak, ať už to byl kdokoliv, tak vítejte. <laughs> OK. A ty, půjdeš zase sem, někam na hranice, protože. Ty story budou účinnější zde. Ty se tady vyléčíš. To je paráda, stavař za dvě kola, 25 kol. Tohle to není vůbec parádní. 7 kol, 4 kola, 2 kola, 14. Trošku se nám to začíná tady stavět. Dvě kola tohle. A poštol, on tady má a poštol. Normálně ten parchant islámský nebo muslimský tady dělá teda nájezdy s vírou. Jo, super. A... By ho měl zabít, ne? Skoro o půlku jsme mu sebrali. Envoy, komu dáme Envoy? Máme dva envoye, můžeme dát určitě Production in every, Producing Units, to je fajn. A Holy, holy Side. A no, to je lepší, ale teďka v tomhle případě. Říká, že se to nikdy neaktualizuje okamžitě, ale vždycky až za kolo. Uh, poslední akce tu využijeme zde pravděpodobně, takže dáme sem. Hele, můžu já udělat teda tohle? Jo, tak s tímhle, jo. Uh, odsoudit uh, kacíře, odsoudit kacíře se to jmenuje. Dobře, uh, OK. My to můžeme udělat pouze na souši. Takže obě možnosti, na které nad kterými jsem přemýšlel, proč to nemůžu udělat, byly správně. Můžu to udělat pouze na souši a můžu to udělat pouze, pokud jsme ve válce. Dobře, tak jo, už jsme zase o něco chytřejší. Tady mimochodem rozšíříme Zedismus, tady mimochodem postavíme Tuhle srandu, tak a na to stejně tady nemám populaci, ale ta populace bude stoupat. My tady máme krásný zásoby, nebo místo tady je hezky. Takže za čtyři kola populacenová nějaký farmy. Tady může postavit farmu, to bude... Jo, počkej, to patří tomuhle, OK, tak to ne, hele, kamaráde. A... Co jsme udali? Nic jsme mu nedali. Hmm. Tohle co to dáme, necháme to Barceloně? Nebo to dáme tomu? To je, co to by chtít stavaře postavit ještě ten důl. Ty máš víc populace, sedm. A ty rozhodně nepotřebuješ tady dělat, takže tady by to chtělo toho buildera. ale nepostavíme, že jo. Hm. 390, to je drahý teďka, takže to máme, to máme, takže ty tady bejt nemusíš, budeme potřebovat apoštola na to, Poštola si nemůžeme ještě dovolit zase, ale můžeme si dovolit, nemůžeme si dovolit toho, misionáře. A je potřebu poslat. A poštole si jsou, jsou sice fajn, ale já je potřebu poslat. Semlec. My musíme, ne, ne, ne. Ne, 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 blbost. Zbytečný. Semlec, to stačí. Tak, OK, OK. Kdo se ještě může hýbat? Scout, jasně. Ty jo, taková užina tady. SK. Konquistadoři tady projíždějí. Brazilec obchoduje s Německem. Kongo vynalezlo rádio, my zatím tady nic. Zatím nic. A uh, farmu jsem chtěl postavit, že jo. OK. Ty zůstaň. Ty... Musíš zabít. Nepočkej, když vlastně se ho nezabil. Do prkínka. <laughs> Do prkínka taky už. Se dělat miliardu věcí najednou a... Já ho ještě nezabil. Já už myslel, že jsem ho zabil. Co tady? Armory, akvadukt. Akvadukt by se hodil sem? Hele se, hlese, hele, se. Pičky, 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 pičky. Co mi to dá? Tam je to taky složitější. A uh, to... Do... Jo, aha. Pokud to město nemá přísun čerství vody, to znamená, není u jezera, u moře, nebo není uh, u řeky, tak stavbou akvadoktu obdržíme 6 housing, jinak obdržíme 2 housing, což není tak úplně hrozný, ale my hlavně potřebujeme 10, jo? 10 uh, populaci na to, abychom mohli postavit další, další, jak se tomu nedává sakra, další distrikt nějaký. Takže teďka pravděpodobně můžeme buď to stavět obchodníka, což by bylo super, protože máme jenom 3 z 5. Takže dáme obchodníka. A tady postavíme maják. Maják by byl určitě hodně fajn, vzhledem k tomu, že nám přidá housing. A hodně fajn by byly další distrikty, ale stavíme takhle 13 kol. Dobře. Dobře, dobře. Tak jo. tak jo. Tak jo, tak jo. A Brazílie. Uuu, odsoudila Španělsko. Postav farmů. Misionáři, ty. Tam dělají zedismus. Ty zde, postav. pravděpodobně tohle 100. I když housinka tohle je v pohodě, pravděpodobně možná zdi. Hmm. Barcelona by potřebovala amenities. Na to, ale kolik potřebujeme na první distrikt? Pět? Sedm. Sedm populace potřebujeme na první, no ne, potřebujeme první distrikt. První distrikt máme Holyside a druhý distrikt máme Harbor, takže na třetí distrikt potřebujeme sedm populace. ok. Uh, s tu sípku postavíme. Dobře, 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 dobře. Ty seš zde, ty jsi zde, tak my pojedeme na toho misionáře, s ním pojedeme bojovat. Uh, ten španěl se tady nějak zasekl. Uh, my máme. Můžu pou koupit zavíru? Co můžu koupit zavíru? Guru, aha, guru. Bychom mohli vyléčit toho pitomího A mm, apoštola tady. Uvidíme, zatím to necháme bait. ty jsi tam docestoval? No vidíš to, ty jsi šikovnej. Musíme navrátit slávu zedismu. Má samý inkvizitory všude. Protože je Anglie. Oni spolu válčejí s Anglií. Co to je tohle? Kongo ngam, bem, beba. Uh, Širzedismus. Hele, my máme loď. No nekecej. Bych jsme zničili tu španělskou loď. První astecká loď. Válečná, krása, krása, krása. To je španěl si myslí, že bude. Uh, můžeme. Když jsme ve válce, ale jenom pouze. Nemůžu dát spát, jako, ne spát, ale jako bych chránit. Máme to takhle. Um, tak, zedismus. Kamaráde, tebe jsem přece rozkaz, nebo jsem už pak to nedal? Myslel jsem, že jsem dal. Dobře, jsem, jsem, jsem. Uh, ty jo, ty jo. Co tobě? to To by asi Holyside, co? No, to by třeba housing nějaký přidat taky. Banka by byla hezká. Encampment, site. Holyside i Encampment by byly hezký, teda. Jak ti ale přidat housing? Uh, farmou nějakou, co? Co kampus? Kam dáme kampus? Kamaráde nikam. Holisite. Jo, sem by byl kdyby já holisite zbourat, tohle to, to super políčko, to by byl skvělý nápad. Ha, uh, ha, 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 ha. Industrial zónu. Sem. To je v podstatě jediný, jediný políčka, kam můžu stavit uh, distrikty. Já chci postavit Holyside, Encampment a Campus ideálně. Encampment můžu sem, sem, sem. Holyside můžu sem, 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 A Campus můžu sem, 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 Takže tohle je jediný volný poličko, kam můžu stavit nějaký distrikt. Paráda. A jaký distrikt tam postavíme? Pravděpodobně Holyside. Ano, nemám sice žádný bonus, ale prostě tam postavíme distrikt, tak A ty kamaráde co bychom koupili tohle políčko na další jak jsme tady s populací na tom A. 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 Populace bude růst, my máme příjemný jídla teďka pět, což je krásný, to je tak nádherný a... a je dobrý, tím pádem, ty nemůžu zabít, že nemůžu zabít, na moři, já s ním nemůžu bojovat na moři, to si dělá srandu. ne, budeme bude ho sledovat. Stavaře pošleme asi sem na jich. Co? Kolik má akcí? Čtyři. Pošleme na jich. Dobře, hledajte se. Uh, začíná se to nějak zase vyvíjet. Tady kleslo už. Ne, furt, furt, furt. Unrest, nepokoje jsou tam. Ale kleslo to o jedno aspoň něco aspoň něco, ale to není vůbec pěkný, takže uh, to bude chtít s tím něco si dělat, což úplně nevím co, protože nemůžu ani úplně něco s tím extra dělat. No, práto to, ještě jsem se chtěl podívat teda na tu politiku, protože Angličan válčí s, neválčí s Pedrem, oni jsou kámoši, takže, nebo s Filipem, takže tam jenom prochází. A co Pedro? Is by mohli jít do války ne, nechci s tebou nic dělat, by mohli do války spolu to by mohli, to by mi nevadilo vůbec já bych se klidně i přidal myslím, že máme technologickou teďka převahu nad um, Španělem takže ve výsledku by vlastně mohli i zautočit hele, já myslím, že se s tím nemusíme tak jako, máme dvě bombardy máme dvě bombardy máme rytíře, máme mušketíry my znovu vyhlásíme válku Okay. Akorát se obávám teďka toho Konga, když jsou takový velcí kámoši. Snad to bude v pohodě. No, ale pro dnešek je to všechno a já vám tak moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Civilizace 6 a z našeho let's playe za Astéky. No a my se uvidíme jako vždy zase někdy příště. Tak čau.